Pěkné poledne, hlásíme se z Pirátského centra v Praze na Morání a pokračujeme třetím dnem v našem pásmu předvolebních debat s pirátskými kandidáty a s pirátskými politiky. Já bych tady rád přivítal Ondřeje Profanta. Ahoj. Se kterým se budeme bavit v diskuzi, která se jmenuje Public Money, Public Code. Všemu se určitě dostaneme, ale nejdřív tě trochu představím. Ty jsi teďka poslancem parlamentu. Poslanecký sněmovny, předtím jsi byl pražský zastupitel. Přesně tak. Jaký byl přechod z té městské politiky do té celostátní? Tak já jsem působil v Praze, což je největší samospráva, kterou v Čechách máme, takže ve spoustě věcí už to bylo velmi podobné. Ty zakázky třeba byly ohromné, které jsme analyzovali, finanční prostředky, které jsme rozdělovali, vyhlášky, které jsme schvalovali, byly působili prostě běžně na 1,5 milionu lidí, takže v tomhle tom to není zase tak velký přechod, ale na obou dvou místech vlastně jsem v opozici. Jak na magistrátu, kde jsem byl v opozici, tak teď v poslanecké sněmovně, kde jsem v opozici. A v té poslanecké sněmovně jsou výrazně jako lepší prostředky pro tu opoziční práci, protože je to vlastně full-time job vůbec, takže to můžu dělat jako bez nějakých reálných starostí s jinou obživou a tak. My jsme teda měli nějaké peníze od strany, ale samozřejmě to nebylo úplně ideální. A dále jsme prostě peníze na experty a nějaké i expertní větší zázemí, které se dá využívat na parlamentní institut a tak. Takže v tomhle tom je to mnohem lepší, že vlastně můžeme opravdu si vzít nějaké téma a to tvořit. A tvořit ho opravdu na nějaké kvalitní úrovni, nejen jako tak trošku šolichat a říkat, co by bylo dobré, což se nám občas stávalo na tom magistrátu, že jsme třeba představili koncepci, která podle mě odborně třeba byla dobrá, ale trošku víc chyběly ty peníze, ne, ty prostředky na tu realizaci. Na to jí vypracovat. No jak třeba i ta komunikace s těma lidma, kteří to pak třeba reálně měli na starost, tak třeba nějaká další podpora, třeba i letáček, nebo takovýhle jednoduchý věci, které ale jsou potřeba, když člověk dělá nějaký komplexní celek, který bude ovlivňovat spoustu lidí a spoustě lidí to musí vysvětlit. A důležitá část té práce, nebo i té opoziční práce, je na digitalizaci veřejné sféry, což je dneska docela populární heslo, hodně o něm se v různých kampaních mluví, ale kdybychom si měli vrátit úplně na začátek a vlastně jednoduše vysvětlit, o co vlastně jde, co to ta digitalizace veřejné sféry je, co si pod tím můžeme představit jako občanin. Tak, tam je častá chyba ve vnímání tohle pojmu, ve smyslu, že je to jenom o nějakém IT. Mm-hmm. Že je to o tom vytvořit nějaký IT systém nebo nakoupit nějaký IT systém. Ten pojem je mnohem širší. Digitalizace je vlastně o samotných procesech, o tom, jak se ty věci dějou a tím pádem teda jak moc velkou práci mají třeba ty úředníci, kteří to musí zpracovávat, jestli to přepisují ručně, nosí z jedných dveří do druhých a podobně, tak o tom, jak to vlastně konzumují ty uživatelé, takže v našem případě občané. To znamená, když já chci nějakou jednoduchou věc, třeba potvrzení o studiu, jestli můžu jednoduše přijít třeba na jakýkoliv checkpoint, který je na každém poště a podobně, a nechat si tam vytisnout potvrzení o studiu. Jelikož ten stát o mě ví, že já studuju, má to v matrice ministerstva školství, ale zrovna díky neschopnosti třeba ministerstva školství a ministerstva vnitra, které se nemí dohodnout, tahle služba teď není ještě dostupná. Přitom je to jednoduchý údaj, studuji ano, ne. Je to vlastně trochu, když bych to chtěl stáhnout třeba k nějaký jako zkušenosti ze života, je, že myslím, že všichni máme podobnou zkušenost, že zatímco v komerční sféře digitalizace postoupila velice daleko, ať už jde o naše bankovní účty, anebo jiné věci, tak vlastně v tým ta veřejná správa očividně jakoby zaostává dneska. No, ona zaostává hlavně ve vztahu k těm koncovým klientům, těm občanům. Hmm. Protože jakoby spousta věcí už se reálně v pozadí děje, třeba digitálně na stejné úrovni jako
těch velkých korporací. Mm-hmm. To třeba ty banky taky mají nějakou digitalizaci, mají primárně digitální data, ale třeba ta propojenost těch jejich systémů je občas taky dost tragická. Mm, taky to známe ze zkušenosti. A ve spoustě dalších věcí známe prostě, že některé věci nejdou, a protože prostě systém to nedovolí a podobné oblíbené výmluvy, proč něco, na co mám nárok, nejdou. A tady je vlastně velký problém, že ty úředníci to začali vnímat, jakože digitalizace je jenom něco pro ně samotný. Jo, že oni si ulehčí tu práci, takže jim vlastně stačí, aby to fungovalo z toho jejich pohledu. Což je ale velmi jako omezený pohled a nevede k těm dobrým výsledkům, protože přesně ten úředník na té školské matrice nepotřebuje, aby ministerstvo vnitra, respektive základní registry, měli přístup do té matriky. Jemu to práce neulehčí, respektive možná někde jo, ale v principu. Jo, on chce, aby měl lepší zadávací políčko, on chce, aby to bylo třeba rychlejší, mm-hmm. aby to mohl třeba mít přístup z více počítačů a takovýhle věci on chce. Ale jeho požadavkem není, aby si každý zvenku třeba mohl ten stav ověřit, aby to bylo propojené se základními registry a právě třeba z toho checkpointu šlo vyjet to potvrzení o studiu. To už není jeho, to už je prostě nějaký problém, který má ten koncový občan. A zároveň ten zase nemá ten přímý tlak na to, aby to vynutil. Mm-hmm. Od toho tu jsou vlastně ty politici, aby přinesli tu vizi a dokázali ji realizovat. V posledních letech ta vize už je velmi populární. Mluví o ní všichni. Je v programovém prohlášení vlády. Můžeš nám připomenout, co to je za vizi, která třeba i dneska... Teď myslím, jakoby tu vizi kompletní digitalizace, kde všichni jsou, kde služby jsou opravdu poskytovány digitálně, a když já se na něco vzpomenu, tak to většinou můžu vyřídit digitálně. Takže tuhletu vizi už dneska třeba reflektují všechny politické strany. Je to v programu prohlášení vlády, ale ta realizace, ta většině těch vládnoucích politiků zcela utíká skrz prsty. Že oni právě spadnou zase do těch vnitřních projektů, který řeší vnitřní problémy těch úřadů. Ale bohužel je řeší nedostatečně. Ve smyslu, že samozřejmě začíná to u těch úřadů, že ty úřady to vnitřně musí mít zpracovány správně, ale musí to zároveň zpracovat s tím zřetelem na ty uživatele, kteří to budou třeba venku konzumovat, nebo ty další úřady, kteří chtějí spolupracovat na těch službách. A to je něco, na co se nemyslí. A na to je třeba myslet třeba už hned u veřejných zakázek, u návrhu těch řešení, když se tvoří koncepce toho řešení. A když jsme se bavili tady před tím rozhovorem, došli jsme k tomu, že jedním ze zásadních problémů té realizace, té proklamace o digitalizaci, je něco, čemu se říká vendor lock-in, anglický termín, já nevím, jak je ho dobře přeložit, možná pro ty, kteří nerozumí anglicky tak dobře. Bohužel tyhle termíny se většinou dobře překládají a v češtině se většinou používá uzamčení k jednomu dodavateli. To znamená, že dlouhodobě jeden dodavatel nám něco dodává a vlastně neexistuje k němu konkurence, popřípadě my nejsme schopni jít ke konkurenci. Jsou jakoby velké vendor lock-iny, třeba jedním z velkých případů je celý informační systém daňové správy v České republice, který již od 90. let dodává jeden dodavatel a ten drží veškeré know-how, drží nějakou zpětnou kompatibilitu, tam jsou třeba legislativní změny a tak. A vlastně to ten úřad ani neumí vyspecifikovat, co všechno v tom je. Takže on ani nemůže napsat novou zakázku a navíc je to celý jako celek ohromný, protože se to včas nedělilo na nějaký uchopitelný celky. Jo? Je to jako třeba, kdyby armáda řekla, my chceme kompletní vybavení, všechno, co armáda může potřebovat. Namísto toho, aby řekla, my chceme tolik bot, tolik vest, tolik tanků. Jo, a to jsou prostě konkrétní věci, které si někdo může představit a někdo dodává tanky a bude jim to umět dodat. Jo? Zatímco tady je to prostě takový to, my potřebujeme všechno vlastně, co děláme a my vlastně ani nevíme, co děláme. A tenhle efekt vzniká. A jsou i takový menší vendor lock-iny, kde je to třeba jenom o tom, že ta konkurence nemůže vyrůst. Kde je to o tom třeba, že jenom vlastně jedna firma dodává velké účetnictví větším úřadům, ten účetní software. I když v komerční sféře je úplně běžná konkurence v účetních softwarech, člověk by řekl,
účetnictví jako účetnictví, všichni ho mají, bude to podobný, jasně, budou tam nějaký drobný specifika, ale toho nebude přece tolik. Tak stejně prostě pro ty velké úřady de facto jsou jeden nebo dva dodavatelé, kteří mají rozdělený ten trh velmi rigidně a nefunguje tam to, že by si prostě někdo řekl, no tak za to platíme nějak moc, tak to budeme vysoutěžit, jestli nám někdo nedá lepší nabídku. Jo, samozřejmě, vždycky přechod je náročný, jo, to si musíme přiznat, že přechod není beznákladový, ale bohužel ty systémy jsou předražený prostě v řádek třeba i stovek procent a to už je moc. Možná, když bychom to stáhli na něco konkrétního, myslím, že většina Pražanů určitě, možná i většina lidí v republice si vzpomene na starou známou kauzu Opencard, jo, na který možná tady to můžeme ilustrovat, ty jsi se tím vlastně zabýval i na tom zastupitelstvu, hodně o tom víš. Možná... Ano, tak přesně, já jsem se kauzou Opencard zabýval, protože to byl jeden z největších a nejznámějších problémů Prahy. A tam právě proběhlo, tam byla kombinace toho, že zaprvé ten dodavatel se prostě právě snažil budovat ten vendor lock-in, to uzamčení k tomu jednomu dodavateli, různýma právníma kličkama, technickýma kličkama a podobně. A zároveň vlastně ten úřad byl hodně neschopný mu dělat důstojného partnera. Že jo? Vždycky ten dodavatelský vztah, nebo to, že vy si něco objednáte, takovýhle komplexního službu, je o nějakém partnerství. A vy musíte vědět, jakou službu chcete, co od ní očekáváte, kolik za ní jste ochotný dát, a co třeba očekáváte, co považujete za běžné. Což vlastně myslím, že v životě si umíme představit, že trh vlastně většinou funguje. Ano, ale většinou, že jo, běžný člověk dělá jako krátkodobý kontrakt, ale když mám firmu a ta prostě dělá nějaký partnerství a potřebuje dlouhodobý kontrakt na dodávku něčeho složitějšího, tak potřebuje vydefinovat, co se stane, když se to nedodá, že se to občas pozdí a všechny tyhle věci. Jestli tam je třeba nějaká penalizace za to. Penalizace, nebo třeba změna. Jo, dost často se stane, že se jeden výrobek přestane vyrábět a nahradí se jiným. Třeba v ekvivalentní hodnotě a ve víceméně ekvivalentní kvalitě. Ale na to je potřeba, aby uměli reagovat samozřejmě a být tam flexibilní v těchto věcech. A to se u té Opencard očividně nedělo. To se nedělo. Tam právě ty úředníci třeba neuměli vydefinovat, které věci oni potřebují mít ve svém majetku a které ne, respektive byl to viditelně záměr to takhle udělat, aby ty peníze odtejkaly jinam. No a my jsme teda přišli k tomu a zjistili jsme, že primární způsob, jak nás drží v šachu, je zaprvé ta nekompetentnost toho úřadu, který třeba nebyl schopný převzít data z toho informačního systému. A i my, když jsme jim to jako vlastně primátorka jim to tehdy nařídila, tak oni se tomu velmi intenzivně bránili. A druhá věc byly licence. Tam byla prostě licence jak na kartičku, tak na každou aplikaci na té kartičce a těch jsme měli nějaký omezený počet, za každou navíc se platilo. No a my když jsme k tomu přišli, my jsme si říkali, OK, musíme se té karty celkově zbavit, to je jasný, protože prostě to bylo fakt hrozný, ale nestihneme to tak rychle, než nám dojdou licence. A všichni vlastně primátoři předtím čelili tomu samému, věděli, že se to potřebuje zbavit, věděli, že jim dochází licence. No ale ty primátoři předtím řekli, no tak to zaplatíme, to jinak nejde. A mimochodem třeba pan Kudeček doteď kvůli tomu chodí k soudu. A my jsme řekli, ne, to v žádném případě nebudeme platit. Jo. To je vlastně jakoby náš nepřítel, jako to už tam ty vztahy vůbec nebyly. To není žádný partnerství. Ano, to není žádný partnerství. A jak jsme se jako podívali na to využití těch licencí, zjistili jsme, že existují třeba Pražané, který jakoby vlastně vážou 10 licencí. Protože oni třeba ztratili kartu, vyměňovali si kartu a tak dále. A bohužel dopravní podnik a ty další instituce, které to měly ve správě, neškrtali ty licence, respektive jakoby neřekli, OK, teď jsme zrušili tuhle kartu, tak zrušíme i licence. Oni tam nechávali jakoby platně alokovaný a nám se podařilo díky tomu srazit ohromný počet licencí a tím jsme získali čas, nezaplatili jsme jim, vlastně oni nás de facto vytírali a následně jsme Opencard zrušili a přinesli náhrady. Jednou z těch náhrad bylo asi poněkud nečekaně od nás papírové kupony, protože nic jiného člověka nepotřebuje, nebo
jakoby, jsou nějaké další služby, které jsou třeba fajn. Třeba dneska je fajn, že si člověk může na platební kartu objednat tramvajenku, nebo že si to celý může udělat v e-shopu, nemusí nic řešit. Ale co se týče jakoby fyzického prokazování, tak je vlastně fyzický kupon, to je nejjednodušší. A má třeba takové dobré vlastnosti, jakože je na něm napsáno, kdy končí, což na open kartě nebylo. Museli jste jít k validátoru, abyste to zjistili, což je opravdu jako krkolomný proces na to, abych si ověřil, jestli mi to končí tenhle nebo další měsíc. Když jsme na začátku se dotkli toho rozdílu mezi tím prací v zastupitelstvu a tím, že v parlamentu se dá opravdu pracovat na nějakých alternativách. A myslím, že jsme si docela hezky pojmenovali ten problém u těch zakázek v té digitalizaci, tak teď je možná čas zmínit se o tom vašem řešení, jo? O tom, co teda, jak to rozlousknout a co udělat, aby se to změnilo, aby se už takovéhle příběhy do budoucna neopakovaly. Tak, jak jsem říkal, ta veřejná správa v digitalizaci má tři problémy. První je teda to nejvyšší politické vedení a jeho ochota reálně prosazovat ty důležité věci. To znamená uchopit to celkově, nejenom jako říct OK, tak si vypište zakázku a nezajímat se o to. A musí být zatím ta pevná vize, kterou musí mít třeba ve Estonsku, prostě byl premiér, kdo tohle tlačil. Náš premiér používá papírový notýsek. Jo, tam prostě nastává ten problém. Dalším tím problémem je teda ten vnitřní personál. Ten personál musí být kvalifikovaný, aby mohl budovat to partnerství. Aby personál v těch jednotlivých státních těch úřadech, ano. Protože pokud oni nerozumí tomu, co se dodává, to, že vám někdo něco dodává, vám ušetří práci, ale vy musíte vědět, jakou práci vám ušetří. Vy musíte vědět přesně, kterou službu vám poskytují. Když vám někdo umyje auto, tak vy víte, že očekáváte, že vám dá čistý auto. A když vám nedá čistý auto, tak řeknete, to není dobrá práce, za to nezaplatím, nebo za to nezaplatím plnou částku. Bohužel tohle, takhle to nefunguje u toho. IT, kde já jsem viděl třeba úplně nefunkční systémy, opravdu nepoužitelný pro ten účel, ke kterému byly nakoupeny, ale zároveň prostě byl úředník, který podepsal předávací protokol, všechno OK, dodavatel to v pořádku dodal. A dokud to bude takhle, tak to nemůže nikdy fungovat. Jakoby. A ta třetí věc jsou teda ten vendor lock-in, to uzamčení k jednomu dodavateli. A to má jednoduché řešení. Tohle problém si všiml vlastně i komerční IT, obecně svět IT. A přemýšlel, co s tím. A do značné míry i z tohohle důvodu vzniká takzvaný open source software. Nebo svobodný software. To je software se skládá vlastně ze dvou částí. První část je, že se napíše ten zdrojový kód, ten popis toho, co ten software bude dělat, ta definice. A to se většinou pak nějakým způsobem přeloží a vznikne jakoby ta aplikace, ten binární produkt. To, co si otevřeme v počítači. To, co si spustíte v počítači. Jo, když si tam nainstalujete kalkulačku, kliknete dvakrát, spustí se na kalkulačka, jasně. Tak vy tam většinou nemáte ten zdrojový kód, to, jak je to přesně napsaný. Což koncovým uživateli většinou tolik nevadí, ale ty instituci, která provádí nějaký širší integrace, která to má jako srdce své agendy, která musí prostě, třeba když se vrátím k té daňové správě, tak ona podle toho vyměřuje daň a ona třeba neví, jak přesně pá ten vzorec. Jo, pokud, samozřejmě měl by být podle zákona, ale pak jsou tam takový ty detaily, zákonu se dolů, nahoru, jak to je? Jo? Nevíme. A oni si to můžou vyzkoušet, že samozřejmě ten proces je výrazně složitější. A tohle je vlastně to důležitý know-how. A ten open source software garantuje tomu zákazníkovi, tomu držiteli, tomu, kdo ho používá, že bude mít i ten zdrojový kód, takže vlastně i to, podle čeho je to napsané, takže zaprvé bude vědět přesně, co se děje, nebudou tam žádný neznámý, žádný black boxy, do kterých člověk nevidí, který magicky něco dělá. A druhá věc je, může to upravovat. Teď to vypadá jako přece, teď je to strašně odborná činnost, tak to upravovat. Ale existuje spousta věcí, kdy jde prostě o drobné úpravy. Třeba když vy máte nový operační systém, aktualizujete, tak se tam může něco drobného rozbít. A není to nic složitého. A prostě opravdu zkušený administrátor nebo programátor si s tím poradí. A teď je to přesně o tom, jestli vy, když teda aktualizujete na novou verzi operačního systému, což potřebujete i z bezpečnostních důvodů, tak jestli vy jste třeba nuceni si objednat toho původního dodavatele, který vám, a teď on vám může účtovat jakoukoliv částku.
a vy vůbec nejste schopni říct, kolik to má stát, protože vy ani nevíte, jak ten software vevnitř vypadá, jestli je třeba psaný multiplatformně pro více operačních systémů, nebo jestli využívá něco, co třeba už končí a bude to velmi složité to převést. Hmm. To vy nevíte, protože vy máte ten uzavřenou krabičku. Hmm. Vy nevíte, co dělat. Kterou jste si prostě od někoho koupili. Ano. Zatímco, když máte ten zdrojový kód, tak třeba víte, OK, tady je potřeba upravit tohle. To asi nezvládneme, ale bude to třeba práce na 30 hodin toho zkušeného člověka, který s tím dělá. Jo, takže to můžete i kvalifikovaně ohodnotit. A nebo ve spoustě případů to můžete sami vyřešit, protože to třeba nějaký drobnější technický problém. A tohle to přináší open source. A open source je v komerčním světě vlastně velmi rozšířený software. Například Android je open source, takže každý, kdo má mobil s Androidem, má open source. Operační systémy od Apple jsou původně založené také na open source. Nebo například většina internetu běží na serverech, které jsou open sourceové, jak ten operační systém Linux, tak ty samotné webové servery, které na aplikace, která umožňuje to, že tam ta stránka. Takže s tím zkušenosti jsou. No, protože ten komerční svět, třeba včetně světa těch bank, odhalil, že opravdu se jim děje to samý. Taky mají uzavření k jednomu dodavateli, taky se jim to nelíbí a bojují s tím. Zjišťují, že je to vlastně docela výhodné použít něco jiného. A to má třeba i výhodu, jako běžnou třeba, když jste začínající programátor, že si to všechno můžete vyzkoušet. Když máte drahý komerční produkt, tak můžete jít třeba na školení, které si zaplatíte, aby vás s tím produktem naučili. Zatímco open source si typicky můžete stáhnout zdarma, zkoumat, učit se, pracovat s tím, vlastně zlepšovat své vlastní dovednosti a podobně. A zároveň vznikají konkurenční open sourcey, protože to vlastně pak do toho není těžký proniknout. Takže jako když je nějaký třeba ten software už je za zenitem, už nemá tu danou kvalitu, už není moderně prostě napsaný podle nejnovějších trendů, nemá moderní design, nesplňuje jiné požadavky, tak většinou vznikne nějaká konkurence, která velmi rychle ho jako nahradí a je kvalitnější. Co je jakoby ten kámen úrazu v té veřejné správě, takhle to samozřejmě zní, že to má samé výhody, ale víceméně samé výhody samo o sobě má. Ale ten problém je, že ta veřejná správa si to není schopná řešit sama. To jsme zase u těch personálí. Takže ona si neřekne, tak tady použijeme nějaký software, který tady je volně k dispozici. Ona potřebuje toho dodavatele, který zajistí, že daný software nasadí, bude profesionálně provozovat a tak. A na to není vůbec nic špatného. A problém je, že dost často chybí ty dodavatelé, kteří by ten open source dodávali, protože oni dodávají ty svoje řešení, na kterých mají třeba aspoň menší vendor lock-in, nemusí být úplný vendor lock-in, ale prostě mají tam nějaký prvek, který je zvýhodňuje na tom trhu. Zatímco do open source, když ho dodáváte, tak vy musíte prokázat svou kvalitu. Jo? Prostě když to někdo bude dodávat lépe, tak může dodávat ten samý produkt a říct prostě, my to dodáváme levněji nebo s lepšíma službama. A tam opravdu najednou vzniká ten trh, to tržní prostředí, kde existuje soutěž. Zatímco, když je někdo, kdo vám jako jediný garantuje, že vám splňuje zákon o účetnictví pro veřejnou správu, tak vy moc možností nemáte. A ta konkurence taky ne, protože třeba náklady na vývoj jsou ohromný. Jo? Ta konkurence nemá ty počáteční náklady, plus musíme si uvědomit, že český trh je velmi malý a ta veřejná správa je z ní ještě zlomek. Jo? To znamená, třeba v Americe je tohle úplně o něčem jiným. Tam, když si řeknete, budeme dodávat pro veřejnou správu, tak ten trh je ohromný, má ohromné zakázky a dejme tomu, že není tak rigidní. Ale tady je to samozřejmě malý, je to 14 ministerstev, pár centrálních úřadů, nějaké ty větší samosprávy, ty malé samosprávy, pokud moc peněz nemají, takže de facto nejsou zajímavé v tržním pohledu. A jakoby, když se dostaneme do nějakých jako praktických věcí, jak teda od toho, kde jsme, jak jsme popsali ten stav dneska a teďka tady ten ideální stav, kdy existuje opravdu nějaký open sourceový trh, kde si může ta státní správa výhodně a lepší věci nakoupit. Jak teďka se od toho bodu dneska dostaneme, jak se tam dostaneme, co se proto vlastně může prakticky stát, aby se to zlepšilo? Tak tímhle přesně já se třeba zabývám v poslanecké sněmovně a hodně je to o edukaci těch lidí, protože ty lidi to nevědí, ty lidi se, ty odborníky, vedoucí informatik,
těch úřadů a tak, ty se toho velmi často bojí. My jsme teď přeložili dokument od Free Software Foundation Europe, jmenuje se Public Money, Public Code, který právě to, co jsem teď vlastně říkal, popisuje. Je to o tom, co je to vendor lock-in a co a jaký existují alternativy a kde jsou třeba nasazený, protože ono existuje spousta míst, kde se to úspěšně používá a přineslo to ohromnou úsporu. Ale to je druhá věc. Vláda má program, vláda má strategii Digitální Česko, kterou připravil vládní zmocněnec Vlado Dzurilla. A to je zmocněnec pro digitalizaci. Pro digitalizaci vlády současné. Mm-hmm. A ta hovoří o hezkých věcech, ale není v ní napsáno, jak se to reálně bude realizovat. Jak se toho dosáhne. Jak se toho dosáhne. Jo, ona mluví právě o tom, že třeba ten vendor lock-in je špatně. Ale ve skutečnosti vláda uzavírá spousty dodávek, které jsou stále vendor lock-in. Dokonce na to má speciální radu vlády, které přes trhu všechny tyhle zakázky proudí a tam se vždycky odmává, jo, to jinak nejde, smůla. Takže zajetý koleje pokračují. A zajetý koleje přesně pokračují. A my jsme v takty taky využili příležitosti a vlastně v rámci poslanecké sněmovny jsme připravili akční plán pro boj s vendor lock-inem a rozšíření využití open source veřejné správy, kde popisujeme za prvé zcela praktické příklady, třeba instituce, které měly původně narozpočtovaný na nějaký systém 20 milionů, vycházelo to z toho, za kolik to koupili minule, předminule a tak dále. A navíc to měli svázaný počtem licencí, počtem uživatelů a všem tímhle. A vlastně teď vysoutěžili open source řešení, stálo je to třeba jenom 3 miliony a mají neomezený počet uživatelů. Mm-hmm. Předtím ho měli omezený. Jo? Jsou prostě ohromné výhody, ale zároveň je to normální, prostě když napíšete ten software, tak se to neliší, jestli ho píšete pro 200 nebo 400 nebo 6 tisíc uživatelů nebo 3 miliardy. Ten software se bude chovat velmi podobně a ta hlavní část těžká je prostě vymyslet to jádro, ty funkcionality nových softwarů, mít ten zkušený tým, který to bude vyvíjet podle dobrých praktik v současnosti a umět to udržovat dlouhodobě. To jsou jakoby ty náročné věci, ale ty se tváří de facto, tyhle náklady jsou velmi, budou de facto konstantní samozřejmě. Mírně se to liší, ale ne nějak moc. Ono vlastně nejde jenom v dnešní době o tu veřejnou správu, ale i vlastně o bezpečnostní otázky, jo, kde ty IT řešení jsou důležitý. Možná myslím, že to z nás zaregistrovalo nebo běžící spory nejenom u nás, ale jinde v Evropě stran dodávání firmy Huawei. Jak by se to projevilo v bezpečnostních otázkách, kdyby se třeba tam zavedl taky open source? Tak to je výborná otázka. Ten open source má právě tu výhodu, že se dá nezávisle auditovat. Zatímco když má člověk black box, to je třeba v případě Huawei to bylo něco takové. No, tak vlastně se to nedá auditovat. A pochopili to už i tyhle velký dodavatele, třeba Kaspersky nebo Huawei, a oni mají bezpečnostní centra, kde oni dávají třeba odborníkům přístup ke svým právě zdrojovým kódům. Mm. Ale bohužel je nedávají jako volně k dispozici, aby se šli v klidu studovat, ale můžete se vypravit na výpravu a nocovat někde v místnosti, kde budete zavřený s tím zdrojovým kódem, který vás a nebudete mít přístup k internetu a tak. To zní skoro jak z nějakého románu. No, ale jakoby uvědomili si už, že ta důvěra se zakládá na tom, že si to člověk může ověřit. Protože když máte jednoduchý nástroj, typu kladivo, tak prostě vidíte, co dělá. Nebo vrtačka, tak víte, že je tam nějaký motor, který to otáčí a tak. Tady je prostě problém, že to jsou softwary přes které, a hardwary, přes které tečou veškeré naše informace. Třeba i utajované informace. A my vlastně nevíme, jak přesně fungují, co přesně dělají. No a je třeba velmi časté ve světě komerčního softwaru, že běžně se objeví chyba, ale hrůzostrašné chyby, jo? Třeba, že všechny routery jedné značky mají nějaké univerzální přístupové heslo. Jo, a prostě kdokoliv, kdo ho zná, se tam může přihlásit. A my to původně používají pro servisování třeba. No ale
teď si představte, že takovýhle router třeba používá banka a ovlivňuje to tam toky. Jo, a to jsou prostě častý problémy, které jako odborníci velmi dobře znají, protože takovýhle chyb se najde každý týden několik, ale vlastně moc se o tom nemluví. To jsou vlastně problémy, které vznikají z toho, že je to právě uzavřený, že oni si můžou dovolit tam to jako bastlit na poslední chvíli, zprasit opravu a podobně. To třeba teď Cisco se velmi proslavilo v posledním měsíci. Můžeš třeba říct, čím pro ty, co nesledují úplně branži? No, našla se u nich bezpečnostní chyba, právě nějaká možnost zneužití toho jejich routeru, kde toho síťového prvku, který jakoby, kde se řídí ta svý. A oni a byla prezentovaná už veřejně, protože oni si neměli prostě jako opravit. Tyhle chyby se většinou nahlásí, dá se nějaký čas, aby to opravili a pak se to teprve zveřejňuje. Ale oni to prostě neopravili, tak se to už zveřejnilo. Oni pak zpětně vydali opravu, když teda je ta komunita už začala hodně řvát. No ale tak oprava nebyla, že by opravili reálně tu chybu. Oni jenom opravili jeden nástroj, na kterém byla, které pomocí kterého byla ta chyba prezentovaná. Jo, prostě jako kdybyste řekli, se mnou nemají jezdit auta, a nějaký novinář tam vyjel autem a vy jste zakázali značku toho jednoho auta, ale neřešili vůbec ty ostatní. To byl ten vlastní problém. No, ten vlastní problém, jo, který je mnohem hlubší, ten je o tom prostě, že to nemají dobře udělaný a že to viditelně nedělají příliš kvalifikovaní lidé. Jo, a takovýchto problémů se setkáváme čím dál tím víc a hlavně jsou čím dál tím významnější ty problémy, protože ty prvky informační ovlivňují čím dál tím víc věcí. To je právě, jak se nám tam přináší ty agendy, jak se tam objevuje víc informací, tak o to jsou ty data cennější. Navíc je tam data o čím dál tím více lidé. To známe z Facebooku, ty úniky a podobně. Jo, jakoby oni ty data o tom jednotlivci většinou nejsou moc cenný. Ale když najednou máme data o miliardě jednotlivců, tak to je extrémně cenný pro marketing, pro další věci, jo, a podobně. Takže tam je určitě potřeba, třeba ta kauza Huawei odkryla další věc, a to je vlastně, že ten software není to jediný, ale je tam i ten hardware, to železo pod tím, a to taky může být jako zavřený jako black box, anebo jako open hardware, kde je zdokumentovaný teda, co který drátek dělá. Jo, protože třeba je běžný, že ten hardware se fyzicky neliší, ale jeho kus je prostě vypnutý a prodává se jako levnější model. Protože je to viděl levnic to vyrábět takhle. A tam prostě může být v dnešní době v zařízení prostě nějaký další třeba způsob komunikace, o kterém my ani nevíme, který nám prostě může poslouchávat. Zase jak skoro jak ze špionážního filmu. No ono to zní jako ze špionážního filmu, ale je to pravda. Když si uvědomíme, že třeba Huawei je založený vlastně čínskou armádou, tak to najednou není tak daleko od reality. Já tady nechci strašit vůči Huawei, jo. Jak říkám, třeba ty americké firmy mají obrovský problémy s bezpečností a s kvalitou toho svého zboží. Ale ten problém je opravdu o tom, podle mě, že my potřebujeme mít možnost tyhle věci auditovat. Opravdu vidět do nich. A auditovat. Opravdu, jo, oni nám řeknou, přejďte do Číny, nebo tady budete mít svého člověka, on vám bude hlídat, že to tak je. Ale tak samozřejmě tohle je právě trošku sci-fi. Si představíme, jak ten člověk v Číně bude moc nezávisle nám reportovat. Ten jediný způsob, podle mě, jak to zlomit, je říct, že když se jedná o tu kritickou infrastrukturu, která je důležitá pro ten stát, to musí být open hardware, který si každý může nastudovat, jakákoliv třeba univerzita ho může dlouhodobě analyzovat. Prostě ta analýza, ta není o tom přijdu a vidím. Jsou prostě týdny, měsíce studování, dokumentace a tak dále, než odhalím jako každou skulinku. A následně teda, aby se ten open hardware vyráběl třeba aspoň na evropském území, kde to máme nějak pod kontrolou. Jo, protože i když máme schéma toho hardwareu, tak prostě to nám nezaručí, že v té továrně tam nepřidali jednu součást a trošku nepozměnili firmware. Takže jakoby to je velká výzva. A obecně ta bezpečnost, to je ohromná výzva, protože je to extrémně komplexní. To si vlastně nikdo nechce uvědomit, protože je to až děsí, jak je to komplexní. Bezpečnost není jenom o tom mít nejlepší jeden produkt. Ta bezpečnost je právě zase o těch procesech. O tom jako nejčastější bezpečnostní chyby jsou lidské chyby. Těch uživatelů, kteří si dají heslo na monitor, ale nebo si vezmu flešku od někoho cizího,
a dají do počítače a ten počítač je ve vnitřní síti a najednou dojde problému. No. Všechny ty velké kyberútoky samozřejmě byly většinou přesně takhle, třeba Stuxnet, či iránský jaderný elektrárně, jo, ale přesto sociální inženýrství se dělají tyhle útoky. A tohle je velký problém, s kterým vlastně se nikdo nechce vypořádat. A to všichni vědí. Zároveň třeba, když máte velmi staré informační systémy, jako mají třeba ty úřady, tak vy to ani nejste schopni zabezpečit. Ty systémy nejsou připravené na moderní metody deploymentu toho, jak nasazujete ty aplikace. Nejsou připraveni třeba na zálohování, nějaký centrální zálohy jsou třeba nějak zvlášť a podobné věci. A v ten moment zjistíte, že je to prostě problém a vy nejste schopni zajistit tu bezpečnost. Ta infrastruktura, ty věci musí být prostě moderní a kvalitní, abyste mohli prostě řešit vůbec základní bezpečnosti. A do toho to teda není jenom o té technické stránce. Ale i o té lidské. O té lidské a třeba i o fyzické bezpečnosti. Jo, to jsem slyšel případ firmy, která měla, splatila ohromné peníze za bezpečnostní audity, právě penetrační testování jejich sítí a podobně. A pak se zjistilo, že hlavní únik dat není přes nějaký informační systém. Není to nějaký zaměstnanec, který jim vynáší. Oni měli na všechno přísné kontroly. Ale oni prostě měli kus sítě mezi dvěma svýma kancelářema přes veřejnou chodbu v té budově, kde sídlili, tam jim napíchli ten kabel. Jo, a to se stane a to je přesně o tom, že to vlastně řešil nejspíš nějaký stavař, kudy povede ten kabel. Mm. To vůbec třeba neřešil ten ajťák a ten ajťák to pak jako asi zpětně neanalyzoval, kudy to vede. A nebo to třeba i zanalyzoval, nahlásil to, ale nikomu se to nechtělo řešit. Protože ono vždycky je něco jiného, když vy jako odborný pracovník přijdete a řeknete, tohle je špatně, potřebujeme to změnit a potřebujeme na to peníze, tak vám většinou vedení řekne, no tak to není akutní, my tady radši chceme rozjet nový produkt, nepotřebujeme přece tady řešit bezpečnost. Bezpečnost se vždycky řeší, až když se stane problém. Nějaký ideál, A do toho je to složitý, takže vy přijdete a řeknete, potřebuji za prvé tohle a za druhý potřebuji, aby tyhle lidi nedělali tohle, aby třeba si nepsali ty hesla na monitor. No a se třeba i stane, ale B už je třeba o jiným vedoucím, který třeba teoreticky jako řekne to těm svým lidem, ale už to nevymáhá reálně. Takže to vypadá, že v poslanecký sněmovně bude ještě hodně, hodně práce na tady těch komplexních problémech. To samozřejmě je, to je ta digitalizace, jak jsem říkal z začátku, je velmi komplexní problém. Hodně se váží na ty procesy, což znamená na to, na co jsou úředníci zvyklí, na to, co je to celé nastavení. Když měníte procesy, třeba potřebujete i změnit, jak máte postavení budovy. Jo, jako, a takovýhle věci, to může být v reálu velmi složitý. A v neposlední řadě je ta bezpečnost, která právě zase je popelkou, která je dost často jako tak upozaděvaná a není to s ní dobrý. No. Já bych chtěl dát teďka možná šanci tady někomu z publika, jestli se chce na něco zeptat. Má někdo dotaz? Někdo, ty jsi zmiňoval nějaké zahraniční zkušenosti. Já bych se rád zeptal při té digitalizaci, které země v Evropě jsou na tom nejlíp, kde bychom se mohli jako pirátně zpět. Tak já řeknu jednu zemi, která není moc známá, a to je Dánsko. To je v žebříčku je OECD. Na prvním místě v digitalizaci. Myslím si, že to tam dělají velmi dobře a přesně vám to třeba příklad z procesy. Když tam člověk jde do důchodu, oni mu řeknou, a důchod si musíš vyřídit tady online. Mm-hmm. Samozřejmě většina lidí jim řekne, pro boha, to nezvládnu, já budu bez důchodu nebo co. A oni dodají, ne, to se nemusíte bát. Když bude nejhůř, tak my to za vás i vyřešíme tady na úřadě. Ale místo toho bychom vám tady rádi nabídli kurz, kdy vás naučíme pracovat s tím naším portálem, který tady pro vás jako občany máme, popřípadě i základy počítače, a ono vám to pomůže ve spoustě dalších věcí, protože tam máte třeba zájezdy pro důchodce, různý třeba příspěvky na věci, na lázně a tak, a to všechno si tam pak naklikáte. A to už jsou všechno věci, na kterými tady nemáme kapacitu. A když vy to budete pak později potřebovat, tak to budete získávat jenom těžko. A prostě ty důchodci většinou chodí na ten kurz, naučí se to a tím pádem jakoby nejsou jakoby ostrakizovaný z té společnosti a dokážou využít ty výhody, které jim ta společnost dává, nebo jako docela masový míře.
A díky tomu to tam funguje a zároveň to má jednodušší, protože samozřejmě tím ušetří spoustu lidí, kteří by se jinak všechny tyhle věci museli starat, tak tady se zjednoduší. Že, a tam je, tady je přesně vidět, že je to o tom procesu, o tom udělat ten kurz, udělat ho kvalitně. Tak kvalitně, aby si dokázali zažádat o ten důchod. O ten důchod a potom možná to najednou, když jde o peníze, tak to je... Pro lidi to má motivaci. Ale pak prostě máte levnější organizaci nějakých zájezdů, kde my víme, jak vždycky dopadnou, jakýhle dotace, když něco chceme, tak to skončí tak, že se většinou sežere nějaká administrativa nebo něco, na co jsme to nikdy nechtěli mít. Jo, pak si třeba myslím, že velmi dobře je na tom Velká Británie, kde měli jednoduchou motivaci. Oni chtěli ušetřit. Oni řekli prostě, na to IT my dáváme moc peněz, to nejde. Tak sestavili špičkový tým, opravdu špičkový, a řekli mu, vymyslete jak na to. Ale pozor, příští rok my škrtáme plošně 20% ve všech rozpočtech IT, které tu jsou. A ten tým to musel vymyslet. Mm-hmm. Ale zároveň mu k tomu dali ty možnosti. To je ten rozdíl oproti Česku. Že ten tým to teda jako udělal tu koncepci, to digitální Česko je vlastně dost obsaný z Británie. Mm-hmm. A napsal tam hezký věci, ale on je zároveň začal realizovat. Oni si řekli třeba, tak bude nějaký centrální portál těch služeb. A přišli s něčím, co prostě v té době všechny šokovalo. Oni přišli s úplně jednoduchou stránku, de facto textovou, aby byla co nejjednodušší. To proto. Ale mě to podložený prostě hodinama, teda hodinama diskuzí, výzkumu, analýzama a všim tímhle tím, prostě, co je to nejjednodušší a jak se k tomu dostat. A funguje to. Ale stejně tak oni prostě přišli na ty ministerstva a řekli jim, tak proč je to u vás tak drahý? Aha, tak tady je třeba tahle ta drahá databáze. Je nějaký důvod, proč nemůžete použít tuhle tu open source databázi, která vás vyjde levněji? Není, tak to, tak prostě začněte migrovat, protože příští rok na tu drahu nebudete mít. Mm-hmm. A jako byli v tomhle docela nekompromisní, tvrdí, ale zároveň ten centrální tým velmi pomáhal těm institucím. A díky tomu oni opravdu zvládli tu úsporu a zvládli se digitalizovat. Třeba co je velký problém, který v Čechách vázne, je, že když ten tým řekl, nám tady brání zákon v tom, aby jsme tohle digitalizovali, tak prostě jejich poslanecká sněmovna řekla, no, změníme zákon. Kde je zákon, předložte, my to změníme a nikdo nebyl proti. U nás je to tak, že ty ministerstva se velmi často vymlouvají na ty zákony. Třeba nám říkají takový absurdity, jako my nemůžeme poslat notifikaci o tom, že vám končí platnost řidičského průkazu, že byste se měli vyměnit, protože nám to zákon nenařizuje. To by bylo plýtvání veřejnými prostředky. No tak jako je to úplná blbost, ale oni nám to s vážnou tváří řeknou. My jsme na to v poslanecké sněmovně třeba zareagovali tak, že jsme jim to dali do zákona teda, že to mají posílat. Ale to je prostě dlouhodobě neudržitelný systém. V zákoně nemá být takovýhle provozní detail, tohle má dělat to ministerstvo samo. Jo? A tady je prostě ten právní systém velmi rigidní a jeho výklad je ještě rigidnější. To je vlastně ten problém, že ty ministerstva sami to komplikují, aby nemuseli nic dělat. Tak doufal jsem, že skončíme u těch inspirativních příkladů ze zahraničí. Skončili jsme zase tak trochu u té české reality, ale doufejme, že se tam někdy... A tak já si myslím, že i v Čechách se to... Že že i v Čechách se to jako posouvá, ale samozřejmě je třeba vytrvat a je třeba udržet směr. To je něco, co se velmi často tady nezvládne, že se prostě změní politická reprezentace, všechno se zahodí, všechno se začíná od nuly, ale já si myslím, že my třeba přinášíme novou politiku, která je výrazně konstruktivnější. My se nesnažíme třeba jenom do těch projektů kopat, my v nich hledáme i pozitiva, třeba ten náš plán je psaný prostě v rámci té koncepce digitálního Česka, protože my ho nechceme zrušit, my ho chceme realizovat. A my vždycky končíme tím, že můžeš sledujícím říct, nebo našim divákům říct možná, protože by měli, i když sám nekandiduješ, přijít příští víkend k volbám a ideálně volit Piráty. Tak evropské volby jsou důležité, protože Evropská unie nám přináší spoustu legislativy a všichni znají takovou tu, která se všem nelíbí, jako másla a podobně, které vlastně nepřináší. Ale třeba z pohledu digitalizace Evropská unie přináší tu důležitou legislativu. Díky ní máme elektronickou občanku, díky ní máme identity občanů, máme třeba spojený napříč Evropou. A to je velmi důležitý a to udělala Evropská unie. A je potřeba, aby se v těchto věcech pokračovalo a dělalo se kvalitně. A naši kandidáti
Marcel, Markéta, Mikuláš, jsou opravdu dobří a myslím si, že tam tomu pomůžou. Tak, díky moc. Ondřej Profant, host. Děkuji. O Public Money, Public Call. Díky za pozornost a těšíme se zase na chvilku s další debatou tady z Pirátského centra. Naschle.